Dobrý den, vás vítám do Jeden Kroupy TV a dneska se nacházíme před nově zrekonstruovaným skateparkem, který je využíván místními skatery a jestli na koloběžkách. Pro Kroupy Jeden TV, Vojtěch Macura. Dobrý den, právě teď se nacházíme na Kroupském skateparku, který byl nedávno slavnostně otevřen po rekonstrukci. Jak můžete vidět za mnou, je tady spousta jezdců na skateboardech a koloběžkách. Pro Kroupy Jeden TV, Vít Pecnovský. Dobrý den, právě teďka se nacházíme na sídlišti Cukrovar, kde byl nedávno otevřený park Přátelství, který slouží především místním obyvatelům, kralupákům nebo i seniorům z blízkého domova důchodců. Pro Kroupy Jeden TV, Vojtěch Macura. Dobrý den, hlásí se vám Zemokrylovky TV a jsme na akci Noc venku, která se zabývá problematikou bezdomovectví a teď si prohlížíme příběhy různých bezdomovců. Večer, hlásí se vám Kroupy Jeden TV. Nacházíme se na Paleckého náměstí, kde je novinkou svítící andělská brána a hnedka vedle můžeme vidět krásný svítící strom, který je dovezen z Veltrus. Druhou novinkou je tady svítící jelen, který má téměř 3,5 metru výšku. Pro Kroupy Jeden TV, Vojta Pinžimovský. Zdravím vás, Kroupy Jeden TV. A tady zde můžete vidět krásnou bránu Vánoc, kde ukazuje krásnou vánoční atmosféru. A za ní se také ukazuje naše dominanta města, která není celoročně, ale jenom o Vánocích. Je to náš slavný stromeček.